Dobrý den, dnes se podíváme na zříceninu hradu Podštejn. Podštejn je rozsáhlá zřícenina hradu na zalesněném kuželovitém návrší jihovýchodně od obce Podštejn v okrese Rychnov nad Kněžnou ve východních Čechách. Je dominantou střední části Podorlicka. Jeho historii musíme hledat už ve 13. století. Z tohoto období jsou patrné gotické rysy. Hrad založil koncem 13. století procek z rodu Drslaviců, pocházející z Plzeňska, kteří v povodí Divoké a Tiché Orlice prováděli rozsáhlou kolonizaci. Poprvé je Podštejn připomínám k roku 1287 a pak roku 1311, když byl za krátké a chaotické vlády krále Jindřicha Krutanského ve sporech pánů s pražskými měšťany zabit procek z Podštejna. Syn Mikuláš z Podštejna pak v následujících letech patřil k největším odpůrcům Lucemburku v Čechách a stal se loupeživým rytířem. Proto byl hrad v roce 1339 markrabětem Karlem obležen během 9 týdnů dobyt. V roce 1746 prodala dcera posledního mužského zástupce zárubů z Ústířan hrad a městečko Podštejn z části vsí slezskému emigrantovi Janu Ludvíkovi Harbuvalovi Chamaré, který nechal městečku vybudovat nový zámek. Aktivity tohoto rodu se na vnějším vzhledu hradu Podštejna podepsaly výrazným způsobem, a to v dvojím ohledu. V obvodu hradu vznikly nové sakrální stavby, ale zároveň došlo k devastaci řady objektů následkem hledání tzv. Podštejnského podkladu. Manželka Jana Ludvíka, Anna Barbora ze Saningu, nechala mezi lety 1750 až 1752 ve východní části Horního hradu vybudovat kapli svatého Jana Nepomuckého, přesahující směrem do nádvoří původní půdory z hradního paláce. V roce 1762 kaple vyhořela, byla záhy opravena, avšak v průběhu 19. století se změnila ve zříceninu. Vyvrcholením těchto aktivit byla výstavba kaple svatých schodů ve svahu mezi dolním nádvořím a parkánem Horního hradu mezi lety 1762 až 1766, která je dnes vůbec nejlépe dochovaným objektem Podštejnského hradu. V roce 1831 byla tato kaple opravena a nově zasvěcena svatému Janovi Nepomuckému, neboť kaple na Horním hradě byla již značně zchátralá. V roce 1989 se hrad Podštejn stal majetkem obce, která jej v roce 1994 zpřístupnila veřejnosti. Současně započala rozsáhlá postupná konzervace dochovaného zdiva a celková úprava areálu. V rámci těchto aktivit byly prostory čtvrté brány adaptovány pro potřeby správce hradu a nově byla zastřešena kaple Horního hradu. O hrad se dobrovolnicky stará skupina převážně místních seniorů zvaná Děd Kosta. Areál hradu je chráněn jako kulturní památka.